Brano de miedo. Řeknu, máme tady všechny děcka, všechny lidi. Dívám se, Jim, Víťa, děcka malí, Babetka, Adelka. Kde je Adelka? Adelka, Tereska, Kubík, Krištof. Krištof, Kuba. Tady já. A já, to bude mě rozmění, já mám totiž jenom stovku a toto. Teďka já to vidím, že bychom začali zase s chvilkovým zpožděním, že to včera bylo i dobré. Jedna věc, spaní máme tady v tom paláci, v tom velkém baráku. Já vím kde. Můžete si do toho rozbalit i dole, i nahoře, na půdě je dřevěná podlaha, jsou tam nějaký madračky. Takže tam si nanoste věci, tam si nanoste bágle. Nemám mikrofon. Já tady máš mikrofon. Tak bude mluvit Prokop, jo, za mě. Povídej. No, Prokop se stydí, takže to dořeknu já. Do pěti teďka si dáme pauzu a můžeme se jít dokoupat. Máme soukromý koupaliště tady, jo, jsem domluvil. A já už to tady chtěl. Bude tam normálně expozice s rybama, ale zatím jsou tam jenom ty obrovské ryby. Ale ještě jsou mamka řeby. Takže kdo se chce jít okoupat za 10 minut tady s ručníkama v plavkách, já vás tam zavedu, jo? A přesně v 5 se budu sejdeme tady, abychom dostali pódium, abychom se dostali rytmiku. To půjdeme zase. A to nebude, to bude lehka. Věcná. Můžu tam vzít kamaráda koně? Ne. Tak chyba, ale mu to bude líto, ale. Pojďme tam naproti do rybníka. Ale kde to je? Je přes cestu, že jak už jsem tam hlašel, jo? Ale to je koupališní. My budeme tady. Je to tady pod... A to dá nám tady má zdat, budou přibrovat, bude se nás zdat ta věci, tak jako abyste věděli, že... Tak nic neprozadí.